set up my new friendly, and I guess I can do it every day. And can you say my little friendly guy? It's V3N44896668IZ. Okay, I do it. I know it. I have it in on the Dwarvska. You will test subscribes. Vamos testar já. Hey! Máme testovat na Febugy, jestli někdo začne streamovat. Hele, někdo streamuje. Jestli to já. MC Sadar. Jeno, bože, no. Nare. Dneska se tam je Cloudbot, jo. Já už nastavím na... Hru na Cloudbota. Techmaní, technomaní, děkuji za suba. Děkuji, moc si toho vážím, ale já teďka půjdu na oběd. Ale, a nemůžu úplně. Já vám vytvořím nový komand a to bude... Křičník. Hello. A template bude... Hello. Advance. Dobrá cooldown. Žádnej. A reply in chat, whisper permission a insert your chat response here. To bude hello, I am cloud. Já jsem vám napsal kam ten, já jsem vám vlastně napsal číslo toho boxu, boxu. On to nikdo nevyhrabe, to kdyby někdo zjistil, tak si nám může hacknout, ale to je někdo napsal podávka. Hello, I'm Clyboat. I am not... I am... Not... Not working now because the 12. You're away! A ty seš kachna na pe... Kači. Tak, response, a když se tam... A jo, hello, a je napiš si kámo, napiš si tohle. To je hezký. Fungovat nebude, ale to už je jedno. Hej, já počkej, já zkusím mít asi na Cloudbot, jestli to mám vůbec zapnutý. Stream, jo počkej, já ti to musím zapnout. Ty... Neschválený účet. Tak počkej. Tak to počkej. To se mi nelíbí, že nejseš... Hej, už ti to tam píše, nice. Teď toto. Bože no, vem si sadaře. Hello, I'm Cloudbot. I am not working now because 9.12 je dobrý a ty seš kachna na pekáči. Hele, hej, jedem vám do nej, teda do, ještě mám jede. On tady... Tam si jej sádáře. Jeno, bože, no. Dneska mě se tam je Cloudbot, jo. Jsteš admin, jdu na... Já opřeji nastavím, já. Jdu na Cloudbot, jo. Tochmaní, technomaní, děkuji za suba. Děkuji, moc si toho vážím, ale já teďka půjdu na oběd. Ale, a nevím, kdo dal. Já vám vytvořím nový komand. A to na bude... Na co to píše. Křičník. Hello. Hejdej to technomány a nikdo to jiný nedal teďka. A jo, to bylo na replay, to jak se měl pustit do záznamu. Jo, dobrý. Hej, tak hoši, jak tady máte zatím ukazatel subscriberů na náš channel za tenhle den. Vidíš, tady to naskákalo na 12, kámo. Úplně na pohodu. Takže, já odcházím, jo. Tak to. Jdu tady třeba... Karl... Bot...
tolik subů, takže ho to nevyhledá. Vidíš, tady nějaký ty jeho kopie. Musím takhle tam kanku, kolik máme subů, to kdo dál, jako. Ale hej, pět minut. Hej, koukejte se tady na záznam Carlosa. Okay. Jo, se mi líbí, se mi taky líbí. Čumila? On se krumpáčem? Dobře. Já tě dám krumpáčem. Dva lidi, nice. No chápeš, že prostě 50 odběratelů, jakože really. Na tom streamu, který jsem otevřel před 30 minutama, máš 28 subů a teď prostě 52. Cože? Why? What? Nepochopíš. Jo, dobrý. Prostě nepochopíš. Ale nedal bych to bez tebe, že jo, Demi? Ej, Demi, zítra musíme ven. K večeru třeba. Nebo vlastně ty jdeš do těch Rosic. Jsem zpátky, někdo napsal na chatu, já vůbec nevím. Hledá, bože, má 86. Cože? Kdo dal subáhochu? Hledá, bože, má 86. Ty jsi jaký Andrej. Showbiz Viktor. Je hledá, dost nadutlej týpek. Ty jsi jaký Andrej. Cože? Tak jo, dík. A dík, už to jede. Já se kouknu na... Jestli on vysílá už. Ne, furt je to stejný. Furt je to stejný. Hej, já nevím. Čet, tady dám živý čet a stopnu si to. A tady máte když tak živý čet. Hledá bože, já. Hej, roka Mária. Milou paní v kachničce. Nikdo nedo to tenkrát odnes, nikdo nebyl dopaden. Hralce, no za to Mariáš, bylo paní kostnici, mimo a vyvídal zřílí, byl dostal z toho zimnici. Já to neznám, jediný co znám, tak je tady třeba... nějaký hype muzik, ale neznám nic jako. Něco do pozadíka. Fortnite už bude taková. Muzika v pozadí. Karel je online. Strémec je. A píše Brambez. IP přenosí je strémec. Vítám všechny lidičky, můžete psát četku. Hej, pojďte všichni na náš zdravím, komu můžu dát tu čest a poděkovat mu, je to pan Mr. nebo Mr. Black Screen Guy. Hello man, I like you, very good. Hezký Vánoce. Tohle už jako Animals Channel. Už někdo zase napsal, a kdo mi píše fot? A jo, ty jsi napsal, sorry. To se to nevšim. Veselé Vánoce. Hej, počkej, já potřebuju najít. Ať jde vrahu. Ti říkám.
sem, když budeš zem. Karlsovi, Johanovi, Streamec, už jdou nám suby nahoru jak kachna v parku. Giveaways. Spin, wheel, setting. Hoshi. Water bottle. Kam? Já tady dám na... co tady toto je jako? To jsou tady ty jejich... ty kachlí jedy. Pojď jen. Všichni na stream, hoši. Já jim tam dělá to všichni na ten strémec. Strémec! No přece... Strémec. Strémec. Hoď. Hoď teda strémec oží. Tudum
Jen tak furt fan. Žádný hype, žádný tryhard, žádný nic jenom tak, aby se zabavil. Třeba klasickou mesu. Procha. Kdo by neznal mesu? Horší. Zdár Henry. Zdár Henry. Zdár. Kej Henry, kámo, boží, co se fakt jmenuje. Jenom Henry do 3 tečky. A jen čus Henry jinak. Jestli tady nějaký týpek, který trojí dělá, možná nějaký na random nickname. Třeba já mám play, tady. Já stále dívám, tady. Já jsem tady ještě furt nechci, já jsem tady. Ježišmarja, to co mám zase cíl? Pojďte subíka někdo, pojďte suba. Jindřichu, nechceš dát suba? Nechceš dát subscribe? Nechcete jenom subáček? Ty suby jsou hezký. Ej, to je no, hodně dejte like, jenom. Ještě je dislike, jestli se vám to nelíbí, já to vám to nechci nějak měnit. Je, já nevnímal. Je, končit. Jak Henry Dwayne. Oh. Je ti dám malně společnej. A nepiš mi takhle, normálně piš mi na stream. Na stream normálně piš. Normálně piš na stream, ale to jsem vyprl. Co jinak hoši, jak se máte? Zatím ještě nestreamujete, díky. Zajímavé. 130 na sabíků, děkuji moc. Co jinak hoši? Já bych tam trošku starting upu, ale pojďte hoši. Pojďte like! Pojďte všichni. Subíky, likey, yes, a miney, stadies, jej. Fakt hoši. Já si vezmu tady tenhle chleba gaming, přijmeš můj friend request, na co, jo, přejmu.
chat. Tak. A kolik je tam lidí? Já si to dám totiž na druhou obrazovku. Na mou úplně druhou. Happy Christmas! Jasný, Jaši. Díky za moc za nějaký subíky a tak. Díky moc. Tak jo. Co to je, všude, jaj toto. Kámo, všechno mažu, to tady jedno. Mě spadla hra. Tak to jo, ne, džindra. Žindro, co je? Nebuď zlej na nás. My tě chceme jenom chránit před zlými lidi. Ale to mám zapít tady, jo. Co říkal? Co to za týpka? Hej, hoši. Fortnite, sorry, černá obrazovka. Dobrý, už by to mělo jet. Ale já tady mezi tím škálu a dám ti admina. O Fortnite, jako ty jsi takovej, jako že se ti dá věřit, podle mě. Takže... Tak jo. Ti dám sub to me, no tak... Díky. Hej, Fortnite, jako tady máš... moderátora. Nebo já tě to nechá, ty vidíš tak. Dáš mu moda, už ho máš. Už jsi měl najít, já tě zkusím ještě. Ne, už ho máš určitě. A tady ten typek, jako co to je za typka, to instantně banil tady z tohohle chatu už tam vždy. A toho typka jsem jednou viděl, to je jako sorry, já jsem teďka musel překlikávat mezi obrazovkami.
se připojil nový týpek k nám, musíš mu poděkovat. No. Tak kráno. Sorry, co? Vyhrajem úplně na easy. S tebou, jo? Mám epickou pumpu. Tady máš aspoň nějakou zbraň. Tady máš famase. Ty máš nejlepší YouTube kanál jméno Chleba Gaming, to je nejlepší jméno. No jasný. Ne po týhle hře. Ach, jo, mi se to buglo tam. Jdeme ready up. Škat. Jak se jmenuješ na YouTube? Danny, Demi. A jo, tady takhle. Jo, už máš tam ode mě odběr a máš nejlepší profilovou fotku na YouTube. A když někdo bude spamovat něco, tak mu mám dát ban, nebo to? OK. Dám asi slurpy. Vypadáš jako včul týpek. Let's go.
takže seš nějak úplně v pohodě, jako, no a trošku jsem si myslel, že budeš. Většiní mají friendi to vždycky rage quitnou, nebo to. Řeknou. Už s tebou nikdy nebudu hrát, tohle vždycky říkají mě. Aha, tak tady mám hodně lůtu. Já nemám loot. Jo, tamhle je FAMAS. Aha, pistolka, no. Já bych rád nějakou pumpu nebo něco. Nice. Tady mám když tak modrou pistolku, když chceš. Nice, modrá pumpa. Pojď, nastup. Lama. Nech mi ji prosím, ne. Ne, nech mi. Ty jsi jiná česká hvězda. Že jsi mega dobrý. Loď, nevím jestli mi někdo je. Já přes toho vlastně uláka nic nevidím, když chci střílet.
není sranda. Nok. Zej. Snipe. Let's go. Jsi... Kámo, tak ty jsi jak dobrý. Ale jsi fakt ta moje česká hvězda. Nebo já ti ji dám, na. Ty tady streamuješ, takže... Taktikálka je lepší, ale tak... Jest, tady je ta legendární zbraň. Počkej. Když máš sněhuláka, tak to musíš zničit a dostaneš toho kouli, která když to po někomu hodíš, tak to ničí zeď i to. Tam jsou asi ty legendární, jo, tady jsou legendární zbraněná, vezmi si. To je mega dobrý. Má to nekonečno nábojů. Já to mám taky, mně to přijde, že to je lepší, jako M4, ne, no. Možná je to lepší než M4, kdyby byla modrá M4, tak je to možná lepší, ale jinak to je, kdyby to byla nášeda, tak to bude lepší. Možná modrá M4 je tak lepší, ale jinak. Nábové. Od někud. Nej, to prank, já jsem vystřelil. Oh, tam vystřelila raketa. A čus. Počkej, tamhle... Tam někde jsou týpci, vystřelila raketa. Pojď se schovat. Tohle to, tohle zbraň je něco jako prostě legendární. Taky jsem si všiml. Aha, taky nejsou tak špatní. Jdu proti němu, kámo, neměl to dělat. No já jako... Jsem dead, mám 8 HP. Ach jo. Nevadí, jdem red up. Asi jo, ano. Jako, já se v tom nevyznám, ale... Prej, tady je nějaký Jozin. Četu.
Ach jo, to nevadí, ale kamu. Ten nejlepší je to Chleba Gaming, to je... A je tady jeden sledujících, a to jsem já. Máte 3 lajky, nebo mě to tak ukazuje a... Ukazuje mi to, že jsem tady jenom já. Musí to ty lidi sdílet. A on to sdílel. Vy jste, víte, proč máte na jedno tolik odběratelů? Protože to nejméně 20 lidem sdílel. No tak jakože já jsem jim říkal, že jste docela dobří a oni taky hrajou Fortnite a oni jsou mega hodně prostě. Jim je třeba jedno, jak hrajou, ale to prostě i nezajímá, jestli jsou špatní nebo ne prostě. Jim to je jedno, je prostě baví všechny videa z Fortnite, i kdyby to byly nejhorší hráči, tak prostě tomu dali. Já jsem ani nedopadla, ale ty už tam fajtíš. Teďka jsem teprve dopadl. Tak já jsem mrtvý. Budu se snažit. Taký hýlek, kam já tam teďka nemůžu jít, protože já nebo mě zabil. A já nikoho jsem hitl. Ajajaj, 15 HP. To má medkit. Možná dáme ven. Nevadí. Je to, že na streamu tak málo lidí. Nebo spíš jenom já. Zbrácho. Dobrý. Atlantis Nitro. Hej,
běž na YouTube a dej si tam kanál Chleba Gaming a pojď se koukat na stream. Prostý. Mám taktikálku. Aha, help, help, help. Já nemám, ale už jsou tady dva sledující, let's go. Jsem já. Jdem do lobby. Já nemám, ale už jsou tady dva sledující, let's go. Jsem já. Jdem do lobby. Jindro, to je fake Jindro. Jaký fake Jožin? Nebo Jožin? Ale to je tohle. Jde mi, já pozvu Jožina. On je online, kámo. Jožin, ty vole. Online, kámo. To není Jožin, to je Jožin. Jsem krát tebe. Jasný. Tam ty sny teoredy. Ne. Tak co mi půjdeš dneska ven? V kolik? Jo, jsem se otevřel dárečky. To vidí, už to vidí, jak tam dáme dárečky na tom streamu. Jsem to na tom stream. Jo, brčo, tyko. Kam dáme Jindra na tom streamu, dáme, je tam Jindra. Svatý Jindra. Jak jsem mu říkal, matuješ? Jindra is back. Jdeme,
Jo, jdem proti sobě. Je to na mapu. Ne, jdu, prosím, ať to není box fight. Nedám box fight, čekaj, to mám jinou mapu, je to tam lepší. Dobrý. Co tam bude? A musí tam být fight. Jo, je to fight, je to nějaký Japonce, ale to nikomu nevadí, to je nějaký Arab. To nějakého Arabu. Čumkáme, o čem jak se to jmenuje ta mapa, ta mapa se jmenuje nějaký chuja. Počkejte, tancujte se tam ten emote. Čumne mi kámo, čumne jak se objeví, to bude nějaký Číňan kámo. Čumne hází, jeden to bude hodinu hrajče kámo, čekaj ty vole. Udá, že nemi hází takový sračky, teď máš hrajče. No to je. To je od Číňana ta nejlepší mapa kámo. To je od nějakého Araba vole. Ne, no, to je tohle, to nesnáším, ale okej. Okay. Já to mám rád, to je dobrý. To je od Araba. Od Araba to je vždycky dobrý. Od Araba vždycky dobrý. Jo, jsem na chleba gaming soup. Koukám za ten stream jako jedinej. A já. Jo. Každý si dáme, co chce? Každý jeme, co chce, nebo dáme něco? Jo. Okay. Takže všichni zlatý, no. Já taky. Jo, bzum. Bzum, brekekeke, bzum. Tak co, nevím. Tak je život. Chceš podat silver 1 CS-ku, nevím? Nebo už ranka plus. Jožo! Jdeme, já ho zabít. Jožo! No? No Jožo, drží moc. Ježíš, kombatka. Kam vypomněte oba skvělý, dva? Hezky. Tam má jeden život, hezky dane! Tak počkat, počkat se na takovou změňáckou zbraň. Tak a teďka může mít proti sobě. Teďka klidně můžete být proti mě oba dva. Tak jo, musím dát kombatku ten Janek. Neberu na jeho, že nechoj na pokoj. I ne, ale fakt nechoďte po mě oba dva, já jsem si dělal srandu samozřejmě. Dal jsem hlavu. Jdu na Joži. Jožo, už jdu na tebe. Ježiš, nespruji se skarem. Já mám skar, to je MK, to je zlatá MK. To je prostě kravina, já nesnáším lidi. Který sprejujou. Chci ještě k tomu. To znášou lidi, kteří mají SMGčko prát v ruce. Já neslášel lidi, kteří mají shotgun. Takže brokomice. Já neslášel loupáky, kteří sprayou a potom mě mega nahitujou a potom mě dorazí. On to poklepal ten hajzl. To je ale hajzl. Masknumenej skar. Jo? No máš, jaký máš skar? Na stovku. Taky tlumenej nebe, víš, bys nevěděl. Sakra, jo, že zadu. Tam. Bacha na jo, žijde, on tě zabije. Vole, jak mi na pokoj. A vanný ho funguje. Už funguje bunny hop už zbraně druhá, kámo. Tak ti ukážu bunny hop, potom jestli se mi to povede. Když jsi v glideru a přestaneš do glideru, jak máš potom bunny hop.
To je něco jak sniperka, nebo prostě dává to mega velký damage. Do hlavy to dává za 80. A co víc sniplou? Já jsem se podkopal, jsem dobrý. Jde mi se... Zavolej mi! Ti pomůžu, hezky nebi! Miniganka! Ten najetí, jde mi najete jako neho být jako jeho, že? Ten najetí, že ho nemi. Když najete, jde mi. Zanavřený oheň, vole! Tam, vole, grillneš něco? Tam se tam grill... Hej, za můj Južin! Oooo, mám... Ty nech mi dám, jak já jsem si to nevím, co jsem dělal. Hej, kámo, jdi do prdele. Aby Jožina ne mě, to je kokot kámo. Ty kámo, mám si něco jiného než minigun, že to sere kámo, co to dělá Jožina. No, konečně. Díky Jožina, že ho zabil. A jeho minigun. Snad si ho nevezme. Já za mnou dám jen kámo, snipe ne, hajz jeden. Ne, spadl dolů. Hej, kokot. Boa. Jdu trestíš, boj. Jože, kam si myslíš, jakože jdeš? K tobě domů určitě ne. Jak to? Bude to potom jedna V1. Já půjdu. Come on, co si takový zmrdí, to pokopte. Tak co, že máš araba? Máš arabské mapy? Strašně. Už je úplně miluju, právě. Asi, co nejlepší. Máš pravdu, Jožo. Jdeš nahoře, no? To snažím tak ty. Prej kámo, bude, ještě nechci mám k tomu lásky. Kamu jo. To mám lagy. Tak nespamuj auto. Ach, já bych tak špatně. Jo. Já půjdem jenom mnou skoupy. Jo? Huntingu nebo čím půjdu? No jdem jenom mnou skoupy, takže to je jedno čím, čím chcete. Já si vezmu jednu hunting, já chci dávat nějaký... Ne, dej mi, zabij mě. Zabij mě, dalej, já ti nezabiju. Já chci dávat nějaký hustý snipe, takže si vezmu flintstock a jednu tu huntingu. Flinťa. Jde mi, my jsme vtedy kamo... Ne, já jsem to pokazil. Jde mi. Víš, jsem best kamo, že máš AKčka nebo prostě quick scope v CS kámo. Tak tady když uděláš quick scope, tak ti to ukáže, že jsi dal new scope kámo. Takže můžeš dát new scope třeba na 200 metrů, mě to jenom ukázalo kámo, jsi dal new scope na 200 metrů. Tam nastoupat na nějakých 130 metrů. Tady na té arabské mapě, protože Arábie jsou nejlepší. On co to tam má za fort, tam kde mi teď stavíš vole jiný hrady. Jiná porta fortka. Ne, já si škoda, že je odstranil, kdyby mi tam byl rád, kdyby to byla věža. Padáš. Pacha, mami, Joši, nechte mi jenom já a Demi teďka, já chci dávat teďka zkusit dát nouskou. Nech ho.
Kolik jich má ty vole, těch vyhrufli ten stýlek? What? Teď já jdu k tobě, počkej. Tak jo, počkej, dáme no scope. Já si zatím přebiju, nech mě. Já si chci přebít. Kolik máš snipera, já jenom jednu. Já taky. A tři flintstopy. Tak dáme, už je tady. Já nemám žádný flint. Jedna snipe, počkej. Má, ale no scope. Nechte mě, tak se zatím fajky. Ty vole, se zapravej. Dabej. Mama. Nech mě, nech mě. Jo, nechám. Já chci něco zkusit. Stoj na místě. Stojím, no. Ale musím se hodně vystavit nahoru. No, tak ty. Zatím tam edituj, no. A už se to edití. Vy to tvrkám. Dobrý, už na edit... Ne, běž, počkej. Tak ještě edituj, to je moc málo. Tak, dobrý. Když no, někam, tak... Zavrsát. Ajajaj. What? Už mám dát dva na skoupy. A třetí na skoupy. Ajajaj. Já jsi mě našel. Tu jsem mám, vole, kámo, tam máš grilovačku, kámo. Já jsi taky grilovačku, nech mě. Já zajdu na grilovačku, jdeme. Haha, vyhasla ti grilovačka, kámo. Jo, tak to nemám. Mám jen takové nešné dřeva, to je moc málo. To jsou 300. Jdeme se. Nemám. Nechte mě, prosím, já chci zkusit zase nějakej. On má taky, on má taky hunting, on se hunting, hunting rifle, je to modrý. Nech mě. Já chci taky zkusit něco. Jožina. Tak počkej, až to zkusím teďka já, tak potom já. Tak jo. Jožina, jakože, abych se volal jakože hry Jožina, jako. Ten by jakože řekl, že máš... Dobrý, nestavěj nahoru. Já chci zkusit něco. Tak jo. Jdu za tím zadaminem. Jo. Ale dá. Zase to taky? To have thing. Dobrý, nechte se, nechte se. Nechte se mi furt. Tak jo, dělej, vyskoč. Ne, tak se zabijte. Tak jo, musíte zabít. Jdeme za tebou. A, zabrsát, ty pí. Tak a teďka stoj na místě a nestřílej po mně. Tak jo, já budu tancovat. Tak ne. Ajajaj. Ty vole, Jožo! Jsi jaký najetej. Jožo, ty vole! Jsi moc blízko, co to chce. Jo, jde mi, pojď kam. Já jenom skoupy už nejdu. Jdu hrát normálně. Uklidi, jsou Vánoce. Jo, Jožo, uklid si tam. Už tam bordel jak... Oh, to byl no scope, kámo, jsem dělal na nějaký... Ne, já jsem nepřebyl tuhle. Kámo, jsem dělal no scope. Jožina. Zdělal na úzkoma na 200 metrů. Skydeme. Pošidem jenom Deagle. Deagle? Co mi nechce. Jo, jdem jenom Deagle.
Jenhle normálně. Páčem. Ne, co děláš? Zbylo mi tak 5 HPček. Nebo ty ještě streamuješ? Oh. Mám minigun do prdele. Aha, netrefíš se. Tak co nevím, dostaneš tu airsoftku na Vánoce. Jasné. Ale nežij, ne, nevím. Airsoft je moc jižinský sport. A 90 dostal. A oh, za 200 hlavně. Za 90 za 200. Jožin nějaký jožin. Jožin si ještě moc jožin. Já se nemám doopravdy jožin. Jak se jmenuješ? Nikola. Hoho, zahlaš tam hlavu, ty vole. Já nevím, ale to se... Já nevím. Jožo... Ještě nezabijejte mě, protože já bych to budu muset končit. Jak to? Jak to, že budeš muset končit, Jožo? Hezky jdeme. Tebe jdeme, Tommy Gunner! Tommy Gunner tebe! Jo, mám Tommy Gunner, kam? Takže jo, na plný HP. Já si vezmu zlatou infantry rifle, to je mega dobrý. Tommy Gunner! Omigan, a kam on už odpojil Joža? Jožo, kdo streamal s tím, ty nebo on? A co to, ta týpka, kde ho znáš, nebo co? Kdo ho znal? Co máš za kanál divný, nebo ty máš nějaký kanál chleba, nebo co? Aha. Chleba. On je pozdíval nějaký týpek, on je pozdíval nějaký Martin Drolinek. Kic. To co dole nejde, kde život. Kam je Duplo, tak co, myslíš si, že je Duplo Gobory v Airsoftu? Myslíš si, že je Duplo Gobory v Airsoftu? Jestli je Duplo dobrý v Airsoftu, myslíš si, že je dobrý? Koukal jsi na tady jeho videa? Jdeme. Koukal jsi na tady jeho videa? Takže to je nubák, no. Jo.
A to je strefa. Sebastian 2. Kurva! No. Komikán! Já se kdyby jsem minigun, ale minigun fajtí, kámo. Já se jich vyhýlu krásně, nemám, nebudeš se na ně povolat. Dobře, na tebe. To si vzal sluš poušen jenom. Sakra, došlo mi to, došlo mi šťáva. Ne. Kurva, má lepší šťávu. Zase jde infantry. No, infantry rifleku, to se může. Tak co jdeme? Máš tak Andrej nebo jsem si říct šípák? Kámo, a mi to fakt zabavilo všechno. Kámo, Andrej musí být hodně narejžovaný. Kámo, Andrej musí být hodně narejžovaný. Ale kámo, Andrej byl úplně závislý na těch cígách, kámo, takže když jsme si byli dva konecky Andrej, úplně potřebuji cígu, kámo, potřebuji cígu, kámo, protože byl úplně závislý, kámo, Andrej. Oh! Nigga! Tam ještě jeden minigun, tam je potom ještě light machine gun, tam ještě light minigun. Už jsem ho založit, ty vole, to mám taky. To musím dostat z gitu. Jmenuji si infantry rifle, to je mega OP. Co jsi říkal? Za 807 hlava, já jsem to říkal, že to je úplně na infantry rifle. Tu máš život, to máš taky jeden. Tam taky. Pace! Štěl netím. Super, to mám nabitý. Kolik máš životů do prdele? Jsi dobrý. Jak jsi to zničil? Tak a teďka jako ten upgrade, který se jmenuje
To dobrý, jo, těm vládce. Pošídám si za infantry. Oh, mi dal hlavu za 80. Hlavu za 80. Ty mega OP. Mega OP, kám, za hlavu za 80, dá skoro na 2 hity. Tak jo, dáme back to hub. Tak jo, na vulkánu Island 3 jdeme. Co to máš za Island? Jo? To je pravda, ty nic se nedá plavat. No, nedá se v ní plavat, nedá se v ní plavat, to je špatný. Nemám permise, nebo mám permise, čekej. Ne, já nemám permise, potřebuji permise, to jsem mohl něco postavit. Nejdou? Takže nejdou. Špatný! Já bych postavil nějakou kámo pláž, nebo prostě já bych postavil třeba kámo nějaký plážový ostrov, jako třeba, kámo třeba ha... A ne, jakože tohle kámo, jak, třeba tohle, jak se jmenuje, ne, jak je to, Havaj, nebo prostě na Havaj kámo, uděláme Havaj, ne? Tohle vypadá jak Havaj kámo, že máš nějaký tohle, jak sopku, krásnou pláž, máš krásný. Dej si inventář? Máš inventář? Jde si inventář, máš prostě normální inventář, že máš věci. A tam si dáš jakoby, a tam jakoby dáš kreativa. No prostě máš nahoře úplně, máš play, kreativa, my island, tak klikneš na kreativa. Máš to? Je tak to nevím kam právě. Počkej, tam máš napsaný vedle život, tu máš život, je tam máš napsaný tlačítko. Je tam mám nějakou čárličku kam, nevím jak se dává. Je tam nějaké čárličce nastavený, to je divně, vůbec se vůbec nechápu. Já nevím, co to, já nevím jak se dává ta čárička. Počkej, já se zkusím přenastavit na zpátečky, jenom se things, a to se zkusím přenastavit na něco jiného. Game. Building, tady v buildingu to možná bude. Ne. Tutoriál nějaký, interview. Ok, já jsem nastavit tady, počkej. Game. Počkej, to tam zkusím. Jo, jde to v P, já mám to na P-čku taky, nice. Já tak živaj šutry všechno. Ano. Ano, počkej, čím se maže? X-kem má dobrý. Smarujo ten čítr. No takhle. Jo, no, dobrý, dobrý nápad. Já bych dělal útesy, no. Kámo, čím tam mám tenhle útes? Kámo, čím jaký mám útes? Tam trochu jiný vál, brácho. Čím jdeme, skopíruj si tenhle útes, bráško. To je trochu jiný vál, kámo. Jo, to stačí.
No, takhle. Tady můžu dát nějaký baráček. Tady jdu nějaký bahamý baráček, něco takovýho. Dáme tam třeba, nevím, jaký bychom mohli dát. Nějaký najít, kámo. Nějaký prostě, jakoby, který bývá třeba na Havaji a takový, kámo. Prostě klasik baráček, no. Nevím jaký, jo, nevím jaký. Kámo, já vím, co se kadat, kámo. Já jsem kadám toto, equip. To jsem kadám, kámo. Čekej, já to dám jakoby, tam tak není moc místa, kámo. Já mám se kadat pyramidu, kámo. Jakoby prostě pyramidu, kámo, prostě tohle. Dám to tuhle malou pyramidu. Mám se kadat pyramidu, kámo. Tak jo. Je to pyramida. Je to nějaká divná pyramida, kámo. Kde my máme pyramidu? Co se dostavíš? Co tam počím náš čas, kam co to je? Vydíváš hodiny? Okay. Jo, to je rohle dobrý ten přístav. Ten je dobrý. Ale tady není nikdy žádný kámo tohle, tady není nikdy jakoby, víš co. Prostě není nikdy nějaký havajská, no prostě nějaká prostě ostrovní věc kámo. Tak jsme toto možná. A to by bylo divně. To je vikingský, to ne. Ty kámo, tak hodím loď. Já tady hodím loď. Jakože se rozjebala tady loď, kámo. No. Mám ji tady hodit? Tak jo. Tady je lodička. Dáme to jakože se rozjebala, čekaj, tady dám ji zpěsu. Takže se ta loď rozjebala prostě. Aha. Taky letí za tebou. OK. Oh, pěkně. Sice je trochu tohle. Kámo. Jako, teď jen písek, ale to je jedno. Počkej, to měl natáčecí sračka, kámo. Teď se nějak natáčí film, to ne? To není hangár. Nebo aspoň smažem tady toto, tak smažem tady tyto sračky, když se natáčí film, to vím. Čím to tady yep.
zkusím najít nějakou, kámo, tohle, nějakou věc, co by mohla být jako by se na nějakém ostrově. I kámo, na nápad, uděláme to jako, že tady kámo, tady je jedna kámo, hlídací věž. Uděláme kámo sem krat na tom sopku. Tu má hlídací tavr. Která jakoby kontroluje dohle. Co v té sopce vůbec, kámo? V té sopce čestka, kámo. No co to je, vtf? Tady je nějaký, kámo, claim, customize. Jo, tady můžeš customizovat, kámo, pojď semka. Šmejka, můžeš customizovat celý, jakoby ten tvůj svět. Team, any, kámo, trail. Čum, kámo, můžeš tady, čum na tohle, lítej, a tady customize. Tak se můžeš customizovat nějak. Kde je sebevražený půl? Okay. Jo no. Jo, jsem tu, já tady jsem taky. Tak jdem udělat nějaký baráček, já musím udělat nějaký ten havajský prostě baráček. By to udělal tady, tady máme, tady kde je to přístav, nevím kam to udělám. Ten přístav se nám ale povedl, kámo, si myslím, ten přístav je hezký celkem. Si myslíš? Jo no. Tak, tak jakože rozjebaná loď, kam vikingská děk nabourala. Já možná vím jaký. Tak já bydlím na tebou. Tady najít na tom kopečku, tak mám krásný výhled. Na tý postele, kámo, se moc nehovím, kouknu na tý postele, kámo, kterou teď mám. Ne, kámo, tak mám seno v té posteli. Ale fakt, kámo, to je prostě ze sena, kámo, ta postele. Co máš tady v vodáčku? Krásně železné, jo. Michal D. French. Já nevím, co se expounu. Kámo, už vím, kam dám toto, kámo, čumno. Dáme semka tady ten super meč, kámo. Sword in stone, kámo. Dáme ho tady semka do té sopky. Dáme ho tady úplně na ten sebevražitnej půl, dáme sword. Tady je. Krásně tady leží. Claim the Infinity Blade. Co tady máš? Co to tady? Ledničku!
Ty vole, dobré, mají kdy lednička. Tak to máš. Vrážku. Máš dobrýho Mike ledničku, kámo. Tady. Mike Lednička. My name is Michael Lednička. Ale dobrý. Tak to má dobrý vábráško. To je zavalenější jak Južin. Hodně zavolení. Ty vole, kam když chledniček máš, ty vole. Ty vole, tak máš dobrý vol, kámo. Lohu se do tvýho bráčku. Máš se krásný okýnko s ledničkama, bráku. My different. Takže jo, tak se to jmenuje v angličtině. Kámo, jsem včera nemi, nebo ne, jak kdy to bylo, to byla škola ještě, to byl ve čtvrtek, kámo, já jsem, jak jsem stal, byla škola, jsem stal, protože jsem ještě tak půl hodinu čas, jsem šel do školy, kámo, a jsem se koukal, kámo, na mobil, a potom jsem se koukal na telku, kámo, a na Primě dávali seriál Astro Boy, kámo. Takže já jsem se to koukal, kámo, v 7 nebo v 6. No, tam není kámo ten Mike lednička pravej, tam je ten fake Mike lednička. Advent, kámo, to si vezmu, dej toto. Tady máš tu věc, aby ti to kontrolovalo, než se není tohle, jestli tady nebude bouře. No, Storm Controller, to ti kontroluje, aby... Customize. Jo, můžeš se jít dát, můžeš se customizit, jak můžeš. No, co stalo? Zase to start tu gameu. Já se lidi do baráčku, tady. I like Mike D. Lednička, because Mike D. Lednička. Já můžu jít storm kolem nás, je tady ta bouřka. Tak na lůdě se a rychle jdeme na to. Já nemám. Tak jenom čekej. Hej, stav se. Ok, už se dostavit. Cože, fakt, tak jo, ok. No, čekej. Real? Hlavně real. Real, je 13.52. Ne, to je pozdě. Protože ve 4 my tohle dám. Ne, kde to mám? Já nevím, ve 4 máme štědro jižnickou večeři. Ne, ve 4. Jo, ve 4 nebo 5. O 5 myslím.
Ne, my jdeme ve čtyři nějakou procházku s Jožinem. Potkáme Jožina, já jsem třeba minulý rok jsme potkali Jožina kámo. On tam kámo byl s jeho mamkou, taky šli na procházku kámo. No, nějak ve čtyři bude na procházku kámo, vrátíme se třeba o pěti a o pěti sáme jídlo. Potom kámo jdeme k babce, vole, babka nám dá dárky brácho a potom jdeme nahoru. Chule, to je jiný bál. Se nechce. No spíš, já nemůžu ani. Revel, kdyby kup si ten za 200, ten je dobrý, za 200. Kdy máš V-Paxu, máš 200? By to mámka nedovolila, podle mě, protože Jožin. Kde se jdeme? Já vím, to, já jsem ten Glitteran taky. To je takový hustý. To je tenhle, jak se jmenuje? Millennium Falcon. Já vím, to je Millennium Falcon. On se tak jmenuje. Millennium Falcon ze Star Wars. Škoda, že Darth Vader umřel, jde mi, že jo? Jo, to nevíš. On se přidal k hodný a potom zdechl. Rebelové, jo, oni prohrávají. Se koupí někam, jo, když jdeš o půl, tak tam je skin toho záporáka. To je brácha, ta brácha, to je syn Darth Vadera. Ta no, syn, vnuk Darth Vadera. To je tohle, to je syn, jak se jmenuje, toho Luka Skywalkera. Je to Darth Vader, on se přidal k jeho dědovi, on se inspiruje jeho dědem, kámo, jo? On má i jeho masku, kámo, nebo rec. On má jeho masku, nebo prostě jeho první masku, kterou by měl Darth Vader. Nevím. On byl úplně postraný z toho. A zabil ho, myslím. Luke Skywalker už je taky mrtvý, on právě zabil ten Kylo Ren. On se říká Kylo Ren a přitom se jmenuje Ben Skywalker. Říká si Kylo Ren. On má úplně nejvíc hustý světelný meč, kámo. On má taky ten triple světelný meč, víš jaký? Takový baš klasik a z boku ti tříští jakoby nějaký ty dvě sračky, jako ten... Nedostali. Tamhle máme do zóny, ukazuje to šipku, že máme do zóny. Jo. Čemu, když se kvůli... Když se kvůli došel po Fortnite, tak on tam je. Hej, pojď to lívnout. Jdem to lívnout. Tak jo, jdem to přežít. A potom tohle, potom se koukni do shopu na Fortnite, tam to máš potom. Tam máš potom ten skin toho Kylo Rena. Kylo Ren se jmenuje. Oh shit. Co je tu dva? Takže mám nějaký buglí. What the fuck? Remíza. Remíza, kámo. Pojď to lípnout. Páté přece, víš jak umřel? Já jsem se na to koukal nedávno, v pátém dílu umřel. On umřel tak, že on fightil s Lukem Skywalkerem. Luke Skywalker mu usekl ruku, kámo. A potom toho Luka Skywalkera chtěl zabít na ten dědek, kámo. Že jaký ten dědek s těma bleskama. On tam bleskoval toho Luka Skywalkera a tomu Darth Vaderovi, kámo, asi mu rupl v bedně. A on zachránil toho svého syna a přitom, takže on tam fightil s tím dětkem. A on to porazil toho dětka, akorát že měl to takový zraněný, že tam potom zdechl. Řekl jsem. Čum jdi do item shopu a tam jakoby si scrollni a tam je Kylo Ren skin. Tak tam vypadá, a když si ho s pláštěm. Nemá co tady.
Jo jo, kámoš, škrtí nějakýho Jožina asi. Za 200. Jo jo. Budeme nějaká babka, nějaký Zuri Blips, to je babku, kámo, Zuri Blips. To je nějaká bába, plešatá. Sit, kámo, to je hustě, kámo. Když si potom ještě další, vedete babky, vedete Zuri Blips, tak tam je potom Sit Trooper, kámo. To vypadá pínak na jetě, kámo. Červený Storm Trooper, nějaký elitní, já jsem nějaký super dobrý, kámo. Ten se trochu lepší než Storm Trooper. Tvá hustě, kámo. No. 1500, kámo. To máš za 1500, já ti řeknu, kolik stojí 1000 V-Bucksů. 1000 V-Bucksů stojí 999 euro, kámo. Což je nějakých, nevím, tak 200 třeba. A to jsou ještě k tomu víc, kámo. Takže si, takže jako... Máš... 350. 300, kámo, za 1000 máš 300. A za ten skin, za 1500, co musíš, kámo, mít. Co musíš koupit za 24 e, za 25 eček a za 2800. A je to prej bonus 12%. Jdeme ve tři další... Jdeme ve tři je další dárek. Za hodinu, vždycky ve tři bývá dárek. Takže za hodinu je dárek. Za hodinu je dárek, jdeme. Víš, dostaneš skin for free. To je za největší dárek, on tam, je, on tam jsou dva skiny. Čemu ten, on nejde otevřít? On nejde otevřít. Takový ten největší zelený dárek, on nejde otevřít, kámo. On jde otevřít úplně až na konci, až úplně poslední den, co budeš moc, až budeš úplně dárek otevřený, tak on bude se moc otevřít, kámo, z toho dostaneš dva skiny. Mamuta, potom nějaký stromeček, kámo, dostaneš z toho dva skiny. To je hustý, to vem. Kdy se koukni na YouTube, to mi to říkají. Stromeček a mamut. Takže já vím. Jožino, vysprdí prdel. Tak co, máš na ty Jožina. Ale to bylo ani nepůjde, že ani 25. Protože čemu, když se tam neuklidneš, tak to napíše save for last, takže nechej si na poslední. Nebo save for last, jenom napíše. Nechej si na potom. Když si dáš třeba modrý baráško, tak si taky napíše come back every day to open present. Jo. Jo. Jaký Jožin, kámo? To je Jožin. To je Jožin. Jsi Jožin? Jo. Víš. To je hrát. Tak to je hrát. Tam
jsem rád. A ty zda. Jirolás. A? Smrtíš. A. Jsem kýkl kámo. Dám rychle tohle, aby se nemohl připojit, dobrý. To je kámo, taky kýt. Prej. Hej kámo, dáme hru jednu, kámo, mi chybí jeden z těch hulák, abych dostal nějaký emote, nějaký schoutky slip. Koho? A koho stream, Žinův? Na Žinův stream. Na Jožinovým streamu. To byl Jožin. Fake Jožin. Fake Jožin. Ne, nejsem. Fando, nech mě! Fando! Jožinovi smrdí dik. Jožin? Ne, ty kam neslyšíš úplně v pohodě, ne? Já slyším, proč? Star Wars shop.
Stalo si. Čo stalo si? Štědrý den tady ty byl, tady baj, naštědrý byl, baj, naštědrý den tady ty byl, tady baj, naštědrý štědrý den, tady ty byl, tady baj, na štědrý den, tady ty byl, tady baj, štědrý den, tady ty byl, tady baj, na štědrý den, tady ty byl, tady baj, na
I'm sorry.